Den číslo 15 na stezce. Včera jsem po delší době zůstal v kempu ve Chvalči. Výborný kemp za rozumný peníz. Pivo pouze 20 korun, desítka. A včera jsem nakonec ušel 47 km. A dnes jsem na cestě do Adržpach. Vyhlídka na skalní město. Hodně nádherná trasa, ale taky hodně náročná. Za chvilku jsem v Teplicích nad Metují, kde dneska přespím v kempu. A si pořádně odpočinu.
Dnes je to 16. den na stezce. Dnes bych měl uzavřít Broumovsko a tím pádem i pátou část severní stezky. A zítra mě čekají Orlické hory. Jinak vypadá, že dneska bude zase další nádherný den. Vypadá to, že už mám Broumovsko za sebou. Asi nejnáročnější část, ale zároveň jedna z nejkrásnějších. Dnes mám za sebou pouze 26 km, ale trasa opravdu náročná. Teď jdu směr Hronov a zítra Orlické hory. Jde na stezce. Včera jsem ušel jenom 10 km dopoledne. Bylo mi strašně špatně, nevolnost a nadvracení. A nakonec jsem došel do kempu, kde jsem zůstal celý den na celou noc, abych se dal nějak dohromady. A dneska pokračuju směr Velká Deštná, tudíž Orlické hory. Ještě v noci byla silná bouřka. Byl jsem pod tarpem, ale zůstal jsem jakž takž v suchu a vyspal jsem se dobře. Spal nějak skoro až do 9. Hodiny. Mám za sebou 23 km. Teď jdu směrem Štěrlich a Velká Deštná, kde bych přespal v útulně. A konečně i trošku modrá obloha. Což mě hodně potěšilo. Že potřebuji, aby mi uschly věci, co mám v batohu. A bude to fajn. Předpověď sice nadal na následující dny není moc dobrá. Celý týden by mělo pršet, tak uvidíme.